Tohle dvojice je další z členů čím dál širší skupiny závodníků z Friedlandu. No a teď i pánové František a Petr Zajíčkovi. Tak tohle bylo číslo 104. Ano, Friedlandští mají vždycky velký fanklub sebou, ten pořád. Yeah.
Čech. A protože jsou z Friedlandu, tak mají sebou samozřejmě početný a překrásný doprovod. Obsadili dneska 20. příčku v rámci poháru České republiky. No a ve své kategorii V byli 11. Zajde rally tým, to zní zajímavě, když to vidím na těch stezkách. Zajíčko, všichni zajíčko, všichni